Haló? Čau, ty stará vojno. Už jdu dolů, počkej. Tož vítej, Hromé. Vítej. Díkes. Čest, nazdar. Tak jak? Super zahrada. Jo, zahrada pěkná, tam bude parkování. Tam zatravňu vaky, ty jsou tam nachystané za rohem. A pojď se pojď nahoru. Dobrý den, sousede. Ten plot, prosím vás, to proberem večer, jo? Tak na zdraví, kamaráde. Jdem. Tak to mi skřipně, co ty ve skřipově? Jsi tě opavu. Co v opavě? To je drahá. Na kole se tam nemáš kaj projet. No, to je fakt. V lesi, zajedu na rozhlednu. Na zámek, pošta, školka, všecko tu je v oboje za 10 minut. Jo, tady by taky rád bydlel. Můžeš, je celé patro volné. Jo? No, tu máš kupelku, všecko. Pojď mi to ukázat. Pojď se podívat. Ložnice. Obývák. Kuchyňka. Schody. Pojď se podívat, jak to mám já nahoře. Super, to mě zajímá. Pokojík. Všude mají sucho největší za 500 let a tady. To je paráda. Ložnice. Kuchyň. Jídelna. Pojď sednem. Tak něco povím, kamaráde, velká závist. Tady bych totiž taky rád bydlel. To mě napadá. 27 vedle, ta se taky bude prodávat. Fakt? Vlastně. To by bylo super, to by se nemuseli řešit ten plot mezi námi. No přesně tak. Tak co na to říkáte? Sejdeme se na prohlídce? Jmenuji se Martin Špalek, těším se na vás.